Tam v těch horách leží Klacko. Znám tam každou stezku. Vaše matka se tam narodila. Tam jsou Vambeřice a Varta. V těch krajích jsem prožila několik šťastných let. A jak se jmenuje ten kostelíček, babičko? To je na Boušině. Dáli pámu, taky se tam jednou podíváme, až tam bude pout. Babičko, povídejte nám o té hluchoněmé holčičce. Tak poslouchejte, děti. Tam v těch lesích stál hrad Turín. A na tom hradě žil rytíř a ten měl jedinou dcerušku, hezkou holčičku. Ale bohužel byla hluchá i němá. Jedenkrát si usmyslila podívat se na bílé beránky na Boušínském dvorci. I rozběhla se z hradu přes les do Boušína a zbloudila. Tu klekla u studánky na kolena a modlila se, aby ji pánbu z lesa vyvedl. Pojednou se stal zázrak. Hluché děvčátko slyší divný zvuk. Víc, víc, jasněji, jasněji. Chtěla utíkat a tuhle bílá ovečka běží k ní. Za ní druhá, třetí, čtvrtá, až bylo u studánky celé stádo a za nimi přišel ovčák Barta i se psem. Děvčátko od svého narození poprvé vykříklo: Barto! Ovčák Barta se radoval, když viděl, že děvčátko mluví a slyší, vzal jí do náručí a nesl na hrad. Za poděkování postavili její rodiče u studánky kosteliček. Dnes jsou všichni už mrtví. Turínský hrad byl zbořen, jen kosteliček u studánky zůstal. Tam přišly ovce a pes. Inu pes pošel. Staré ovce skapaly, mladé vyrostly a měly zase beránky. A tak to na tom světě chodí, milé děti. Jeden zajde, druhý přijde.